Sestro, skalpel. Sestro, na tohle nemáme čas. Ten člověk má v tlustém střevě zasekl 4 kolků. Bof. Přeji pěkný den se Sudo Studios, já jsem Aldirus a byl jsem konečně na životopisném díle o Marilynu Mansonovi, který se již potřeboval vyspovídat z toho, jak si tehdy nechal vyříznout žebro, aby mohl sám sobě udělat mic check. Mimochodem, tenhle mýtus o Mansonovi byl na naší základce extrémně rozšířený a všichni jsme tomu věřili. Máte to podobně? Každopádně Sestra 2. To je téma dnešního videa, kdyby to náhodou nebylo jasný. Multivesmír manželů Warrenových se rozrostl o další horor a já byl zase tak blbej, že jsem na to šel. V první řadě, já se moc neumím dívat na horory. Horory jsou velice často špatný filmy, ale tohle byl i špatný horor. Ano, tohle video je v podstatě jen a pouze o tom, jak budu hledat různý způsoby na to vám říct, ať na to nechodíte. Pokud vám tohle stačí, tak můžete tohle video vlastně rovnou vypnout. Budu házet spoilery, ale upřímně není tam vlastně nic moc co spoilnout. Kanonicky se Sestra 2 odehrává mezi první sestrou a druhými v zajetí démonů. Z prvního dílu se vrací část herců, pochopitelně Bonnie Ahrens jako démon Valak, dále Thaisa Farmiga jako sestra Irene a Joan Blockett jako Frenchie. Otec Birke se nevrací. Těžko říct, jestli se studiu nepodařilo recastnout Damiana Batchera, a nebo to takhle zamýšleli, každopádně ho zabili offscreen, kdy údajně zemřel na choleru. Ve filmu je vidět v jedné scéně, která je flashbackem z prvního dílu. Cast z prvního dílu doplní další, především Anna Popluel, alias Susan z Narnie, a Storm Wright, kterou můžete znát jako Tylu z The Suicide Squad. Kdybych měl říct, o čem ten film ale byl, tak vlastně nevím, příběh by šel napsat do 2 vět. A tak to udělám. Valak dál žije uvnitř Frenchieho a Irene je Vatikánem povolána ho zastavit. Irene Frenchieho vlastně instantně najde a Valaka zastaví. To je ten film. Možná vás zajímá, jak film s takovýmhle námětem trvá skoro 2 hodiny. V hororech scény pochopitelně trvají výrazně díl, jak v jiných filmech, protože nás chtějí udržet v atmosféře. Není to tolik o tom, co všechno se stane, ale především jak se to stane a jak se u toho budeme cítit. Myslím, že Sestra 2 chtěla příběhově působit trochu jako Šifra mistra Leonarda nebo Andělé a démoni. Prostě částečně investigativní příběh, kde odhalujeme nějaké mysteriózní tajemství. Velký spoiler následujících 5 vteřin, když tak si to stlumte, konec druhé sestry doslova je šifra mistra Leonarda. Každopádně, tahle vyšetřovací fáze je tam výrazně slabší, než by měla být. Ve své podstatě tam zas tolik té investigace a toho tajemství není, vlastně všechno instantně odhalí, ne, tohle není důvod, proč ten film má 1 hodinu 50. Ten film je tak dlouhej, protože tam doslova všichni hrajou pořád honěnou. Ten film má vlastně jen 2 scény, které se střídají každých 40 vteřin. Jednou spolu postavy vedou dialog, pak popojdou kousek dál a najednou jsou za rohem a sami. Slyší kroky ze tmy, tak se tam samozřejmě vydají a volají toho druhého, s kým tam předtím byli. Ten jim samozřejmě neodpovídá, ale oni pokračují do tmy a volají dál, rozhodně jim nic nehrozí. Pak Valak udělá bububu, oni se leknou, najednou se objeví všichni jejich kamarádi, kteří se ptají, co se dělo a proč tak křičí. On nebo ona odpoví, že asi nic, že se jim nejspíš něco jen zdálo. A takhle je to první 1 hodinu a 30 minut, kdy se Valak snaží, aby ho tam aspoň někdo bral vážně, ale oni si pořád myslí, že to jsou nějaký halušky. Sestra 2 je strašidelná tím nejvíc generickým a nejtrapnějším způsobem. Lékačkama. Naprostá většina toho filmu je jen o tom, kdy a z kterého rohu Valak vyskočí. A vlastně je to skoro všechno, co on dělá. Objeví se a zmizí. Neberte to tak, že jsem se snad nelekal, přesný opak, ale je to jako vzít si na zápas v kickboxu samopal. Prostě to není fair. Na rozdíl od příběhových hororů, jako třeba It nebo Scary Stories to Tell in the Dark, tohle je klasický horor, který je v první řadě jen a pouze o tom vás vylekat. Jde vlastně o zápas mezi filmem a divákem, kdy film vyhraje, když diváka vystraší, a ten zase vyhraje, když to zvládne. A jumpscary jsou v takovém případě dost, no, levný.
Působí to jako podvádění. Je v pohodě, když jich je v hororu pár, ale tady to nebylo tak, že by vás vyloženě překvapily lekačky, protože ty byly v každý scéně. Šlo jen pouze o to, v který vteřině a z který strany plátna. Abych byl úplně férový, tak ne úplně všechno strašidelný v Sestře 2 byly lekačky. Valak je výrazně strašidelnější, ne když jen problikne, ale když chvíli stojí a kouká. Bylo tam pár scén, kde to podle mě fungovalo dost dobře, kdy se protagonisté a Valak na sebe prostě koukali. O to víc je škoda, kolik lekaček tam bylo, protože tohle bylo výrazně lepší. Myslím, že Valaka měli využít ještě víc kontaktněji, on se vlastně těch protagonistů skoro nedotýkal. Osobně si myslím, že by bylo o hodně lepší, kdyby mu dali nějak víc takovej ten voldemortovský styl a kdyby třeba svoji oběť někdy třeba nejdřív objal, než by ji zabil. A celkově by mohl víc mluvit. Za ten film má snad jen jednu scénu, kdy pozdraví Irene. Myslím, že by bylo dost dobrý, kdyby dal ten film víc najevo, že Irene třeba trochu respektuje, protože ho už jednou porazila. Že by s ní třeba trochu víc sdílel své plány, jednak proto, aby se pochlubil, ale taky proto, že Irene je pro něj víc jak obyčejná jeptiška. Taky se mi líbily scény s kozlem ke konci. Tam nebylo úplně zjevný, jestli jde o Valaka, o jinýho démona nebo o ďábla. Ten film se nám docela snažil dát najevo, že kozel je ďábel, ale Valak je někdo jiný, i když jeho příběh je s ďáblem dost spojený. Vzhledem k tomu, že scény s kozlem probíhaly souběžně se scénou, ve které jiné protagonisty naháněl zcela určitě Valak a toho jsme do té doby neviděli fungovat najednou na dvou místech, pak bych řekl, že jde spíš o jinýho démona, kterého probudili činy protagonistů v kapli před koncem, které nebudu tak moc spoilovat. Každopádně, co jsem chtěl říct, že právě tyhle scény fungovaly podle mě trochu líp, protože byly delší a za kozlem jste cítili tu tíhu, ale opět museli tam být dvě úplně stejné scény hned po sobě. Jestli bych měl na Sestře 2 něco pochválit, tak to bude rozhodně výprava, rekvizity, osvětlení některých scén a prostě vizuál filmu se fakt povedl. Především kostel v Tarascon byl podle mě moc povedený. Co taky bylo fajn, byly herecký výkony protagonistů, jejichž představitelé vlastně udělali nejvíc, co s tím scénářem udělat mohli. Osobně jsem taky rád, že Conjuring Universe se úplně nevyžívá v nějakým góru, že ty filmy nejsou 101 způsobů, jak vypreparovat střeva bez umrtvení. Že to prostě není Saw. Všemi 10 beru film, který je vlastně 50 lekaček za sebou, než film, který je o chirurgovi amatérovi. Každopádně takový byly moje dojmy z druhé sestry. Třetí díl ohlášený není, ale příběhově by se asi hodilo to trochu navázat na druhé vzajetí démonů, protože zatímco přímé napojení z jedničky vypadalo funkčně, tak dvojka to trochu rozhodila a nejspíš bude potřeba trojka, aby to zase navázala. Navíc ten film vydělal z rozpočtu 38 milionů dolarů přes 200, takže si jsem skoro úplně jistý, že trojka prostě bude. Na Aldimetru slabý 3 z 10. To bude pro dnešek vše. Byli jste na Sestře 2, co si o tom myslíte? Napište mi to do komentářů, já budu moc rád za like a odběr na kanál Sphere Studios. Pokud chcete, můžete nás podpořit skrze členství na kanále jako třeba Ondřej Novák, který nás podporuje na páté úrovni prezidenta Ondry, nebo jako Lakatoš, Aronax, Voxus obecní, Kapsadan 42 a Olaf Katten, kteří nás podporují na čtvrté úrovni kmenového vůdce Elzáku. Všem jim patří velký dík, že pomáhají udržet tenhle kanál v chodu. Odkazy na všechno možné i nemožné jsou v popisku, zatím se mějte a čau.